Národní kulturní památka ve Svěcích patřila o první zářijové neděli opět hudbě. Konal se tady závěrečný koncert letošního festivalu Dveře jízdárny do Kořán. Před početným publikem se v jeho rámci představil saxofonista a klarinetista Felix Slováček mladší, na harfu zahrála Kateřina Englichová. Nutno podotknout, že konkrétně harfa zněla jízdárnou vůbec poprvé. Velká koncertní premiéra to byla shodou okolností i přímo pro umělce. Ano, je to dneska poprvé tady v Tachově, u vás v jízdárně a moc se na to těšíme. Spojení harfy a saxofonu či klarinetu není úplně obvyklé, právě proto začali hudebníci spolupracovat. Tak my už jsme o sobě věděli nějakou dobu a pak to je většinou taková náhoda, že přijde nabídka a v tu chvíli se vlastně seberete a řeknete si, tak teď je ten čas opravdu něco udělat dohromady. Svého rozhodnutí prý umělci určitě nelitují. Sázka na ojedinělé spojení se podle nich vyplatila. Já z toho mám velmi dobrý pocit a ještě dneska budeme mít harfu elektroakustickou, takže bude nazvučená trošičku, jenom tak malinko, takže si myslím, že ten zvuk bude moc hezký. Budeme hrát Stravinskýho Prokofjeva, budeme hrát ale i písničky, které jsou lidem trošku víc známější, takže je to takový průřez žánrama. Ve společném koncertování hodlají hudebníci samozřejmě pokračovat i v budoucnu. Pro Felixe Slováčka mladšího je však aktuálně projektem číslo 1 nový muzikál Sněhová královna, který bude mít v pražském divadle Hibernia premiéru už 20. září. Kde budeme hrát v podstatě celá rodina, máma, a moje sestra Anička a já. Takže to teď každý den zkoušíme, režii dělal nebo dělá. Ještě pořád, nevím, kdy se to bude vysílat, pan Lumír Olšovský a hudbu dělal Zdeněk Barták. Felix Slováček mladší a Kateřina Englichová tedy uzavřeli další v pořadí už 12. ročník festivalu Dveře jízdárny do Kořán. Koncertů bylo jako obvykle 5. S letošní návštěvností je pořádající Městské kulturní středisko spokojené. S účinkujícími, jak Bismet, myslím si, že ta prestiž tachovské nebo respektive světecké jízdárny je už tak obrovská a už tak v podvědomí umělců, že musíme řadu umělců odmítat a opravdu vybíráme skvělá zvučná jména, tak aby v Tachově měli možnost posluchači slyšet co možná nejvíce. Festival by se samozřejmě nemohl konat bez svých podporovatelů a mecenášů. Ať je to tedy Plzeňský kraj, který se podílí velkou částkou na těchto koncertech, ale pak také samozřejmě město Tachov. V souvislosti s chystaným 13. ročníkem festivalu můžeme už nyní prozradit, že příští rok v červnu v jízdárně zaspívá známý operní pěvec Štefan Margita.